Proč by lidi měli dorazit na Freestyle Mondays? Protože o hip-hopu se třeba říká, že je hrozně agresivní a že ty lidi, kteří ho poslouchají, anebo ho dělají, tak jsou prostě gangstři, jsou to lidi, kteří prostě okrádají lidi, dealují drogy, ale o tom to tak není. Je to o tom, že prostě tady si dáme jam s kapelou, dáme si jam s DJem a je to úplně něco jiného. Je to taková interaktivní hudba, takže člověk by si měl uvědomit, že když dorazí na Freestyle Mondays, tak prostě zažije něco, co jakoby je tady ojedinělý. Vlastně Freestyle Mondays vzniklo v New Yorku a přitáhl jsem vlastně Kid Lucky a zakladatelé, ty, co udělali českou scénu, tak tady hrajou, jsou tady pravidelně na každý akci.